a na mě se nezdívej. Paní Rajčátková, pak budu říkat. Ježíš, on už je až tam. Ještě, že jsem se nedívala. A to brzo spadnu. Tak se vrátíš. Jako nepustím se tam prostě. Ne. A tam to bylo minule. Ne, bylo to blíž. Ale on nemá tušku. Ty to nesi s sebou. No. A to polezeš ještě jednou. No. Já tam nepustím. Šimone, ne, tak tam nepustím, já ji tam nepustím. A tak já jsem Já to to polezeš nebudeš jednou. vidět. No, tak až to nebudu vědět. Není to jednodušší, ale Ne. já viděla to. Nechci to vidět. Já bych se nedívala, bych se musela otočit a blinkat. Já zatím to, co se mnou stane? Toho se neříš s tou koulí. Tam ani nenaskočíš. Když já jistý, na to tam nechám. Vejšet, ty jsi to tam zapsal? Ne? Ty to neseš? A jo? Mě tam stačilo dolít. Tam moje zvěř. Ještě už ale není. Ale vidíš, já jsem teďka když to pozitivní. Teď když spadnu, tady mám rozbiju o ty kameny a už se nenamočím. Tak, vidíš. Ale tam stíhala pořád, to není namočí. Mám to. To je vadí. Kdo je pro tam pustit Ester, kromě Ester a Rajčete? Tak, ale v tom případě já se otáčím a budu hledět do zdi. Já to nemůžu vidět. Já si vzpomínám, jsem jistila, já jít na tom stromě, koukala jsem se do země a říkala jsem, musíš mi říct, co mám dělat. Já se nedívám. A on říkal, proboha, ty se nedíváš, ty jsi nejistý. Já říkám, já se nemůžu dívat, já se strašně bojím. Jsi dobrý, hele. Jsi na